Vážení a milí maratonští přátelé, dámy a pánové, 10. jubilejní ročník Mars Maratonu právě končí. Děkuji vám všem, kdo jste s námi vydrželi. Děkuji každému z vás, kdo jste se zapojili a zacvičili jste si s námi. Děkuji každému, kdo překonal některý z vrcholů a z vašich fotografií, míst a dosažených vrcholů poskládáme korunu České republiky. Ráda bych poděkovala ještě všem našim partnerům, hlavnímu partnerovi společnosti Merck, partnerovi Novartis, partnerům sobotních hodin společnosti Biogen, Roche, Sanofi a také společnosti Teva za partnerství cvičení maminek z kočárky. Ještě jednou děkuji za záštitu panu Pavlu Bělobrátkovi, studentům fyzioterapie Fakulty tělesné výchovy a sportu a vůbec FTVS za připojení a zapojení do Mars Maratonu. A také děkuji všem, kdo se na přípravě 10. ročníku Mars Maratonu zúčastnili. Ráda bych poděkovala našim partnerům, přátelům, Czech Production a Anima Decor, za kameru Petru Rešťákovi a také celému týmu nadačního fondu Impuls. Reinhold Messner řekl, báječné věci jsou ty, které děláme a ne které vlastníme. Děkuji vám a těším se příští rok na 11. ročníku Mars Maratonu a tentokrát doufáme, že naživo.